vás na našem dneska to je video City Skylines. Je to úplně pro vás nová hra, protože jsem tady tu hru ještě vždy nenatáčel. A je to proto, protože v Minecraftu máme rozdělaný obří projekt. Jakože fakt extrémně obří projekt. A nechci natáčet video do té doby, než to nevyjde, protože jako nějaký timelapse dát z pokládání písku jako je prostě nudný, jak pokládáš písek prostě třeba 4 hodiny denně, tak to je prostě nudný prostě. Takže jsem se rozhodl, že prostě natočím třeba jako novou hru. Takže nemám, prakticky já to, to jsem nechtěl. Prakticky já tu hru vůbec neumím, takže... A proč jsem tady dal, já jsem dal random hru. Ok, ale tak můžeme začít na této mapě, jako je to jedno prakticky. A jako dlouho jsem to nehrál. A hele. Jo, to je docela dobré. To nevypadá zase špatně. Já jsem zapomněl celkem ty jména. Jo, já vím, všecko vím. Děláme jako sonici. Nebo čím se co dělá, jsem zapomněl. Jo, tohle mě vlastně štvalo na tom. Hrozně. Máme to jako takto, třeba. Dáme tady komerční zóny, ale... Tady jde takhle sem a tady vyjde obchody. Tady vyjde takhle obchody. A tady bych dal až domy. A jdám pak obchody zase. Jsem nechtěl. Tak, takhle, dobrý. Asi pustím čas, nebo já nevím. Uvidím, co se tady bude dít. Jo, počkej, já nemám vodu a všecko. Jo, tak asi použít čas nebudu ještě. Jak to stopnu? To nejde stopnout? Jo, takhle. Tak jo, lidi, jaj. Jakože tady to je celkem bad, protože tady nikde není. Jo, je tady vítr. Ale jenom tady, takže tady nebudu moc udělat. Tady to bude vydělávat málo. Jakoby. Ale 8, tak to je dobré. Bude nám stačit zatím asi 3 možná. To bude asi stačit 3. 3 budou asi stačit, to je... Jako asi maximum, který teďka potřebujeme. Ještě vodu potřebujeme. Jak to teče? Jo, takže tady dám takhle vodu. Co je? Zmiz. Zmiz. Ej, dáme vodu takhle, nebo... Ne, počkej, to je odpad. Tady to je asi teoreticky lepší. Takže... Takže to můžu dát takhle. Tak. To asi nějako zrychlíme, co se asi děje. Aha, okay. Já jsem se dostal asi do 20 tisíc nebo tak nějak jsem se dostal. O, tady je letiště. Takže...
Já mám dva obyvatele, yeah. 31 obyvatel, jej. Ty kokso. Jo, sorry. Spokojení. Děkuju. Všichni máte všechno. Aha, ty nemáš elektřinu, lobby. Tak už máš elektřinu, nebo jak? Máš elektřinu? Nemáš? Dobre, máš. Máš elektřinu. Co to zas? Economy panel? Unlock it? To není potřeba. Vy chcete ty. Rezidenční zóny, jo. Co? D-zone? Co to je? Co je D-zone? Aha, jsem to zjistil. Já bych teda teď takhle do dohu. Jo, počkej, oni nemají silnici. Asi potřebuje do silnice, že? Sakra. On tady dám elektřinu. Ježiš, to je peněz, to se sype, ty kokos. Aha, ty nemáš taky elektřinu, super. Co ještě potřeba elektřinu, ty kokos? Nejdřív dojde do peníze, reálně. Tak co? Jsi spokojený? A jak to zvládá elektřina? Zatím to zvládá úplně v pohodě. Voda to zvládá taky v pohodě. OK. Ne. Já asi tady postavím, nebo... Ne. Já to postavím... Ne! Ne! Dobrý. Ať kam tady doprostřed ještě jednu cestu. Tak. A... It was at this moment that he knew. He fucked up. Hele, proč tak prodělávám? To tak fakt mám? Damn. Nějak nefunguje, ne?
Jak se z toho asi dostanu teďka jako? Já se to nemám šanci dostat. Je někdo, máte vodu všichni? Já vlastně asi jo, jo. Ale vydělávám už. Dobrý, možná se to nějak někdy dostaneme. Možná za chvilku. Pojď. No, jsme tam. Pojď, no, a je to. Jak mám pojmenovat silnici, ty kokos? Jo, tak ok. To přejmenuji. Ježiš, jak to píšu. Roar. Halo, vy tady všichni krachujete, nebo? Vy nikdo nemáte workery, protože tady, jo. Jo, žádný stres, už to vidím. Naši. Jenom jedejte many trošku. Což mi nadáte, Riku. Oh no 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 no, to jsem nechtěl. Chtěl jsem se toho všimnout brzo, ty kokos. Experience rain? Co? Asi že moc prší? Aha, super. A opět se objevilo to, nice. O, oh, co děláš? Dobrý, jo. O, 20 tisíc. O, to stojí 10k. Jo, tak to je trošku dražší. O. Tak, jsou všichni šťastní už. Teďka. Vezu zase obchody nahoru, tak tady postavíme nějaké shopy. Postavíme zase ty a tady dáme celý shopy. Tak já bych se s vámi rozloučil, uvidíme se příští videu a čau.